Uděj kačera. Uděj kačera. No ty neodkrývala bych to. Ona má když Alča má ty vlasy strašně moc hustý. A jí barz jaká gumička jí to nedrží. To máme, může to tak být. Nemá to moc nízko. Co, nemá to moc nízko? Nemá to moc nízko? Na ty? Nedělala bych to. Já vím, že to natáčí. Ano, přesně. Dobrý. Ještě nám něco, Míšo, řekni. Ani toto.